Když dalo před domácími soutěžemi přednost zahraniční Eberlize, hokej se ve Znojmě daří dál. Dnes hráči a fanoušky třetího týmu tabulky čekalo derby proti rivalovi z Vídně. Po odchodu z české scény v roce 2011 si znojemská hokejová veřejnost stvořila postupem času nové derby. Proti metropoli z níž tudy kdysi vedla Císařská cesta a zároveň proti nejbližšímu soupeři, proti týmu Vídeň Capitals. Tomu odpovídá i atmosféra. Pikantní na tom je, že vlastně našemu týmu fandí při tomto derby i spoustu rakouských občanů, kteří sem jezdí a fandí právě od Rům Znojmo proti Vídni. A tohle derby se vyznačuje tím, že vlastně má nejvyšší návštěvnost ze všech utkání v celé lize. V tabulce třetí Orly létají po Rakousku a okolních zemích a kořistí body. V porovnání třeba s vídeňským soupeřem má přitom klub pětinový rozpočet. Po první třetině vedlo Znojmo 1-0, když se trefil útočník Žlutý roh. Kanadský hráč indiánského původu se radoval už v 49. vteřině. Jenže pak Orly selhávali v koncovce a postupně začali otěže zápasu přebírat více efektivní vídeňští. Ve druhé části dokázali vyrovnat a v závěrečné periodě už se taky radoval jen vídeňský kotel. Na 3-1 zvyšovali hosté dokonce v oslabení. Konečný výsledek pak stvárnila závěrečná trefa do opuštěné klece. My jsme říkali, že těch chyb musíme udělat málo, protože jsou strašně produktivní a dneska se to viděli 200% tutovky a dali z toho hned dvě branky, takže my jsme těch situací měli daleko více a bohužel jsme z toho nevytěžili ten kýžený gól. Vídeň se přiblížila Znojmu v tabulce už na rozdíl jediného bodu.